Církev je tématem nové série kázání. A celá série se jmenuje Bůh a jeho církev. Název napovídá, že nám nejde jen o to zaměřit svou pozornost na samotnou církev, jako lidské zřízení, společenskou instituci. Nechci, aby toto kázání přispěla k slávě církve a bychom nějak obhajovali svou existenci sami před sebou. Ne. Název Bůh a jeho církev v sobě naznačuje, že budeme především mluvit o Bohu a o jeho daru milosti, moci, plánů, o jeho tajemství a řekl bych o jeho odvaze svěřit sebe sama komunitě lidí, kteří tu po zemi chodí a nějak v něj věří. Myslím, že to od Pána Boha vyžadovalo velkou odvahu dát sám sebe jim k knize, aby se o ní hádali. Aby se tedy o něj hádali. Velká odvaha. Církev se nějakým způsobem snaží uchopit některé věci, pochopit, říct, jak si myslíme, že něco je. A jedním ze způsobů, jakým církev takto přemýšlí a uvažuje a zaznamenává svou vlastní víru, jsou vyznání. Máme různá vyznání, víry, věřím v to a to a to. A asi před rokem a půl nebo dvěmi lety v církvi bratrské jsme měnili postupně ústavu a řád a to vyznání. A tak nějak se to aktualizovalo. Dávalo se to do moderního jazyka, tak aby současná generace nás, kazatelů, kteří teďka jsme zrovna kazateli a nás lidí, kteří jsme teď zrovna v církvi, abychom znovu artikulovali to, čemu vlastně věříme. A moc se to neliší od toho předchozího artikulování, ale máme nové výzvy, máme nové potřeby, máme nové důrazy a tak je to trochu jiné. Chtěl bych vám přečíst, proto tím začínám, chtěl bych vám přečíst na začátek vyznání víry ohledně církve. Čemu tedy věříme, že je církev? Takže poslouchejte. Věříme, že Bůh povolával a shromažďoval svůj lid již v dějinách Izraele. Ježíš Kristus tvoří lid nové smlouvy ze všech národů světa jako svou církev. Církev je společenství těch, kteří byli v Kristu spaseni a Duchem Svatým zapojeni do těla Kristova, jehož on je hlavou. Věříme, že církev je jedna, obecná, svatá a apoštolská. Církev je všude tam, kde se zvěstuje Boží slovo, slaví se svátosti a věřící se vzájemně povzbuzují a napomínají, aby rostli do Kristovy podoby. Konec citátu. Pojem církve je v Novém zákoně použit ve víc rovinách, významech. Klézia je použito ve víc smyslech. V tom nejobecnějším je to společenství všech lidí, kteří jsou spasení. A Duchem Svatým sjednocení s Kristem, jak s oblibou říká náš předseda Danda Pfeiffer, je to jediné společenství, kde je jedno, jestli jste živí nebo mrtví. Můžete v něm být. Nejste vyloučeni ve chvíli, kdy umřete, protože jste stále součástí Božího lidu, Boží církve, akorát zrovna ne tady živí na zemi, ale tam, kde teďka zrovna jsou. Církev jako jediné společenství živých i mrtvých dohromady. To je církev obecná. I v ní začínalo to vyznání. Potom se ovšem v Novém zákoně mluví o církvi jako o organizaci nebo místní církvi, jako třeba dejme tomu několika zborů v určité oblasti, a potom jako o samostatném zboru konkrétní skupině lidí v nějakém městě. Dokonce se o církvi mluví jako o církvi v domácnosti, které možná vypadaly jako domácí skupinky, možná to byla normální zbor, který se scházel u někoho doma. Každopádně na různých rovinách je použito slovo církev. Každopádně je tam, všude tam, kde se káže Boží slovo, tedy kde společně otevíráme Bibli, necháváme se ji formovat, učíme se uvažovat stejným způsobem, jaký Bible uvažuje, to je církev. Církev je tam, kde se spojujeme k darům milosti, které jsou vyjádřeny v nějakých činech, tedy svátostech, tedy večeře Páně křest, v našem typu církve. Shromáždí nás něco, co je
vyjádřením, reálným vyjádřením Boží milosti. A církev je tam, kde se navzájem věřící povzbuzují a napomínají. To je ten horizontální rozměr církve. Církev je tam, kde jsme navzájem v interakci a navzájem se nějak ovlivňujeme k tomu, abychom rostli do Kristovy podoby. V našem dnešním uvažování, a nejenom dnešním, ale pravděpodobně i v těch dalších týdnech, budeme především uvažovat o církvi na úrovni toho sboru, protože to je pro nás asi nejpřirozenější, nejbližší. Nemá cenu se zabývat v tuto chvíli, jestli pro nás církví obecně celosvětovou, zabýváme se námi. Čeká nás spoustu témat, dotkneme se příště ničivých procesů ve sboru. Potom bude mít Mojmír kázání o tom, co to znamená, že Kristus je hlavou. Budeme se bavit o vztahu církve a kultury. Budeme mluvit o možná organizaci trochu církve, proč my tady říkáme, že máme nějaké členství a tak dále a proč je to důležité zrovna v dnešní době. Budeme mluvit o poslání církve i o tom, jak si vybrat sbor. Začneme dneska ale úplně jinak, začneme dneska zlehka. Mám dojem, že jen tak jako rozehraji, rozpovídám, rozaplikuji to, co potom v těch ostatních kázáních bude dohráno, dopovídáno a doaplikováno. Takže dneska opravdu takový rozstřel. Ukážeme si 4 obrazy církve, už jste je možná odhadli podle prezentace. 4 obrazy církve, které Bible používá, užívá jich mnohem víc. Vybral jsem 4, jsou to jakoby různé částečky, pucle, které skládá celkový obrázek. U každého jsem vybral jeden verš, i když těch veršů by mohlo být mnohem víc. Mohl být, často je to verš součástí jedné kapitoly, která se týká tohoto tématu. Často je to obraz, který se nám postupně v Biblii rozvíjí. A my ho zachytneme jenom v jednom verši, ale nemám prostor na to kázat na celé kapitoly, takže vždycky jenom jeden verš. Tak, jste připraveni? Když nám Pán Bůh chce zjevit něco, co nevidíme, něco, co je tajemné, neviditelné, tak používá obraz, příměr z něčeho, co známe. A problém, že používal termíny, které znali lidé před 2000 lety, takže my si dneska třeba pastýře už musíme nakreslit nebo představit, abychom vůbec věděli, co to znamená. Ale to nevadí. Pojďme postupně. První obraz je obraz těla. Jaké myšlenky sobě obsahuje přirovnání církve k lidskému tělu? Co nám to říká o našich vztazích? To je vždycky jeden úhel pohledu. Co nám to říká o nás? Jaké výzvy to klade nám? A ten druhý pohled je, co nám to říká o Boží milosti. Každý ten obraz v sobě obsahuje obojí. Církev není jen lidská instituce, jen lidská snaha, je to Boží milost. Boží milost, která jde ruku v ruce s lidskou snahou a tak to dohromady tvoří v plnosti ten obraz, o kterém tu budu mluvit. Tedy vždycky u toho obrazu začneme u lidí a potom přidáme to Boží. Vybral jsem text z 1. Korinským 12. kapitoly. Církev je tu připodobněna k lidskému tělu a k jednotlivým částem. Je tam řečeno, mimo jiné. Trpí-li jeden úd, trpí spolu s ním všechny. Dochází-li slávy jeden úd, všechny se radují spolu s ním. Vy jste tělo Kristovo a každý z vás je jedním z jeho údů. Z té naší lidské stránky vztahovosti. Tady v tom obraze je důraz na spojení jednoty, spolupráce, komunikace. Konkrétní důvod, proč to Pavel používá zrovna v 1. listu Korinským, je, že v tom sboru, do kterého píše, bylo velké rozdělení. Probíráme to na biblických hodinách, takže kdo byste o tom chtěli vidět víc. Stále jsme ještě v 1. kapitole, takže ještě pořád jsme v úvodu. V tom sboru byly různé frakce a lidí, kteří nevnímali jedni druhé jako potřebné. Nevnímali, že se potřebují navzájem. Byli tam jako pnutí, dokonce se neměli se rádi, hádali se, brojili proti sobě. A Pavel to používá jako obraz a v podstatě říká, tak jako ruka potřebuje nohu, aby se někam dostala. A tak jako oko potřebuje ucho, aby slyšelo ten podezřelý, potenciálně nebezpečný zvuk, který se odehrává za jeho zády a otočilo se. Tak jeden potřebuje druhého v církvi. Ten verš, můžeme samozřejmě to aplikovat do oblasti spolupráce, tak jako všechny orgány v našem těle spolu spolupracují a kdyby jeden vypadl, tak ostatní už nemůžou dál hrát, tak samozřejmě se to dá aplikovat do nějaké spolupráce, aby to tady fungovalo, tak musí každý přidat svým dílem. Ale ten verš, který jsem tady dneska vybral, ukazuje ještě trošku jiný obraz.
neříká jenom potřebujete se navzájem, protože ten druhý umí něco, co vy neumíte. Verš, který jsme četli, ukazuje na důležitost vzájemného spolucítění. Spolu bolesti a spolu radosti. Když bolí zub, tak bolí celá hlava a celá záda a kvůli tomu pořádně nedokážu přemýšlet a jsem úplně k ničemu. A přitom je to jeden malý pitomý zub. Bolí celé tělo a celé tělo je nějak poškozené tím. Zároveň radost jedné části dokáže vyvolat radost v celém tělu. Pro nás je v tomto obraze, pro nás té lidské stránky, je v tomto obraze výzva k jakési, můžeme říct, emocionální propojenosti. Jeden s druhým. Vědět o sobě, o svých radostech a svých bolestech, plakat s plačícími a radovat se s radujícími. Tak nalezneme jeden druhého, tak budeme vytvářet jedno tělo, které je takto propojeno. To je ta lidská stránka. Do toho vstupuje boží stránka. Co nám tento obraz říká o Bohu? Obraz církve jako těla Kristova. Na jiných místech je to rozšířeno o tom, že Kristus je hlavou tohoto těla. O tom budeme mluvit za dva příště. Takže to nás dneska, tím se dneska nezabýváme. V návaznosti na to, co jsem říkal v tom předchozím bodu, Kristus s námi je také v Duchu Svatém spojen tak, jako my jsme sami se sebou navzájem. V tom spolutrpění a v té spoluradosti. I toto je součástí toho obrazu. Jestliže Kristus řekne, je to moje tělo, to vaše spojení, které mezi sebou máte, dokonce to spojení emocionální, to když pláčete s plačícími a radujete se s radujícími, tak já jsem tam taky mezi vámi, součást toho. Nejsem to já proti Kristu, já, který tady něco prožívám, radost anebo smutek, a Pán Ježíš, který je někde daleko. Ale Pán Ježíš jako ten, který je nalazen na moje prožívání. Bere naše pocity a zvládá je. Bere nás i s nimi. A tak nás učí zvládat naše trápení, naše bolesti, protože je bere a říká, je to v pořádku, já jsem tady s tebou. I když teďka je ti špatně, i když je ti teďka dobře. Pořád s tebou. Tato provázanost, která má být mezi lidmi církvi, spolubolení, je zároveň provázaností, ve které je Pán Bůh. A učí nás to. To byl první obraz. Můžeme říct jakési emocionální spojení. To druhý dům. Představte si nádherný, kamenný, starý dům. Stará vila v zahradě, velká okna, terasa, roztomilá věžička, porostlý břečťanem. Krásný dům, takový jako, vypadá tak jako anglicky. A vy se probudíte před ním jako ve snu. Ve snu se probudíte, najednou vidíte, že stojíte před dveřmi tohoto krásného domu, tak je před vámi, tak otevřete dveře, že jo. Prostě v tom snu ani nad tím nepřemýšlíte, otevřete dveře a jenom zjistíte, že 2 cm za dveřmi je zeď, jsou kameny. Otevřete dveře a narazíte na zeď. Dům obcházíte, jdete zadními dveřmi, otevřete dveře, zeď, kameny. A pak jdete, nakouknete do oken a zjistíte, že 2 cm za sklem je zeď. Celý dům je plný kamenů. Najednou zjistíte, že to není vlastně dům, ale je to socha domu. Maketa domu. Dům má být prázdný. Dům je jenom vnější šlupka. Dům nemůže být plný domem, protože by pak nebyl domem. Dům ze své podstaty je tedy vnější šlupka, něco formálního, stabilního, pevného, co samo o sobě sice může být krásné, jako ten pro mě anglický venkovní dům, ale je to prázdné, je to prázdná skořápka. Dům nesmí naplnit vnitřek sám sebou. Čeká na naplnění zvnější. Čeká na naplnění, je prostorem pro život, pro setkání, pro hlasy, pro zpěvy, pro sex za zavřenými dveřmi ložnice, pro vůni večeře, pro modlitby táty rodiny. Teprve tento život naplní dům a dům slouží svému smyslu. Dům nemůže být plný domem. Pojďme si přečíst z prvního listu Timoteovi 3. kapitoly. Je to text, který píše Pavel
zkušený kazatel, misionář, mladému a neskušenému Timoteovi do toho, jak má vést sbor. A říká mu, doufám, že k tobě brzo přijdu, ale píši ti pro případ, že bych se opozdil, abys věděl, jak je třeba si počínat v Božím domě, jímž je církev živého Boha sloup a opora pravdy. Kdybychom se podívali na kontext tohoto textu, tak zjistíme, že je vsazen do kontextu pravidel církevní správy. Těsně před ním Pavel píše o tom, jak se mají volit starší ve sboru, a těsně dál potom bude mluvit o tom, jak zasahovat k těm, vůči těm, kteří společenství narušují, a ještě dál bude mluvit o tom, co s osamělými a vdovami. Tedy je to řečeno v kontextu organizačního budování. Dokonce i v tom textu to tam je. Píši ti to pro případ, že bych se opozdil, abys věděl, jak je třeba počínat si v církvi. Máš tady prostě nějaký systém, nějaká pravidla toho, jak se mají lidé organizovat. Na toto organizování církve tady není hleděno s despektem jako na něco neduchovního. To není duchovní. Naopak, jedná se o dopad duchovních principů lásky a řádu do dlouhodobé společenské organizovanosti lidí. A o tom právě mluví obraz domu, alespoň v tomto textu. My lidé dokážeme dělat organizaci, strukturu, dát dohromady program, vymyslet ho, udělat rozpis setkání, hierarchii služebníků, skupinek, akcí, programů. To je dům. To je ta naše zodpovědnost, to, co budujeme a taky si postavíme nějaký dům okolo sebe. To je naše zodpovědnost. Ovšem je v tomto druhé lidská práce, ta Boží práce. Je to Bůh, který dává život. A v tom textu se to krásně ukazovalo. Jakoby Pavel si myslel, že už Timoteus má pocit, že už je to moc organizování. Tak tohle to dělej takhle a tohle to takhle a ty starší by měly být takový a takový. A teďka jede tu zprávu a najednou řekne, no počkej, ale aby jsi nemyslel, že to je jenom o nějakých formálních věcech. Já ti teďka ukážu, k čemu je ten dům. Ten dům má být naplněn živým Bohem. Jak si máš počínat v Božím domě, jimž je církev živého Boha. Nejsme jen lidskou organizací, jsme slupkou, pod kterou tepe život. Není nic smutnějšího než prázdný dům, prázdná místnost, ve které by mohl být život a není, prázdný kostel, který je jenom náhrobkem mrtvého náboženství a ne živého Boha. V tomto obrazu řádu se dostáváme do určitého napětí. Já vám to zkusím připodobnit. Myslím, jak to uchopit. Představte si kovovou krabici. Kovová krabice. 2, 4, 6 stěn. To je církev. To je dům církve, tedy organizační struktura. Máme krabici. A v ní je co? Cože v ní je? Sloup a opora pravdy. Takže pravda. V ní musí být pravda. Že jo? Tak co je pravda? Tak desatero je pravda. Tak tam položíme desatero. Pak trošku, protože desatero je příliš obecné, tak další spoustu zákonů, které to desatero jako rozeberou a řeknou, jak teda vlastně máme se chovat. Jsou tam historické záznamy příběhu o Ježíši Kristu. To je přece strašně důležitá pravda, že jo, které věříme. A další věci. A máme to v kovové krabici a říkáme, lidi, hele, podívejte, my jsme sloup a opora pravdy. Když přijdete k nám, tady se můžete podívat do vitrínky, tady je pravda. No, už několik tisíc let je tady desatero napsaný, to je pravda. Pojďte se podívat. Pojďte podle toho žít. Nechávám se unést tím, že v tomto obrazu, tím, že o pravdě uvažujeme jako o něčem sterilním, jakýmsi mrtvým tajemstvím, faktem, s kterým prostě nic neuděláme, který je neměný, jako s nějakým seznamem etických pravidel. Ovšem, když ten text říká, aby jsi věděl, jak se počíná v Božím domě, jimž je církev živého Boha, sloup a opora pravdy. A když teďka trošku se zamyslíme nad tím, jak si vůbec Bible hraje s tématem pravdy, a kdy Ježíš nakonec sám o sobě říká, že on je pravda. Ne nějaký sterilní fakt, historická událost, ale živý Bůh, pravda. Tak najednou do toho obrazu, do té
kovové skříňky, kterou máme, a v ní máme to desatero a tu bibliotiku, všechno, co považujeme za pravdu, tak najednou zjistíme, že tam není kniha, ale že je tam neustále vybuchující roznětka. Tepe to životem. Zdroj veškerého života. To je pravda v tom smyslu, že pravda je Bůh. Není uchopitelná do nějakých pár pravidel. Je to životní energie. Tepe životem. A my ji máme v krásné kovové krabici? Ne, přátelé. Když bychom víc uvažovali nebo kdybychom se dívali ještě na jiná místa, kde se hraje s tímto obrazem církve jako domu, jako kresy formy, tak zjistíme, že to je živé. Že to není mrtvý kov, ale že to, co vytváří nějakou strukturu, je živé. Mění se to, pulzuje to. Podle toho, co je uvnitř, je to plné života. A tak pořád hledáme, jsme v jakémsi napětí, a mezi tím držet věci v tom řádu a v těch pravidlech, tak jak jsou a tak jak mají být a tak jak vždycky byly. A mezi tím, že se přizpůsobujeme tomu vanutí ducha, které je uvnitř. A jsou církve, které mají velmi, velmi, velmi tenkou skořápku. A když tam někdo má nějaký nápad z ducha božího, tak to tam najednou vystřelí a bohoslužba je o 3 hodiny delší a vypadá to všechno úplně jinak. Pak jsou zase církve, kde to je tak jako jasné, že tam není nikde žádný prostor pro to, aby ta struktura mohla trošku tepat, aby se mohla pohybovat. A tak neustále hledáme jakousi rovnováhu, abychom byli stále živou církví a zároveň abychom drželi nějakou strukturu, nějakou formu. Obraz církve jako domu nám tedy ukazuje, že je potřeba mít strukturu, správu, stěny, strop, střechu, IČO, stanovy, placené pracovníky, členské schůze a tak dále, rozpisy programů. Ale to je jenom nějaká menší šlupka. Nemůže být dům plný domem a nemůže být dům, který je prázdný. Očekáváme na to, pro co to vytváříme. Proč tady jsme? Abychom byli spolu, abychom dělali tu vnitřní část církve. To, že se empaticky nalaďujeme jeden na druhého, to, že se máme rádi, to, že se ukazujeme další lidi, to je ten tep Božího ducha, který je v nás. Potom je živá církev. A když pak je potřeba rozšířit budovu, protože už to tam nejde tepat, no tak se rozšíří budova, nebo se přestěhuje někam jinam, nebo je potřeba zmenšit budovu, tak se zmenší budova. Tepe. Třetí obraz je stádo. Přečtu ze skutků apoštolských. Vybral jsem jeden takový text, ve kterém apoštol Pavel opouští sbor, myslím, že to byl sbor v Efezu, a zanechává tam starší a loučí se s nimi. Takže tam je skupina starších, kteří mají na starosti ten sbor. Pavel se s nimi loučí a říká jim taková poslední pravidla toho, na co si mají dávat bacha a tak dále, co mají s tím sborem dělat. Takové jako poselství pro starší sbor. A píše tam skutky 20:28. Dávejte pozor na sebe i na celé stádo, ve kterém si vás Duch Svatý ustanovil za strážce, abyste byli pastýři Boží církve, kterou si Bůh získal krví vlastního syna. Pastýři Boží církve. Obraz církve jako stáda znamená v Bibli v podstatě vždycky, že lidé potřebují pastýře. V Bibli se nikdy nemluví o ovcích, aniž by součástí toho obrazu byl pastýř. Tedy v podstatě o těch ovcích se tam mluví jenom proto, že je potřeba ukázat na vztah ovcí a pastýře. Stádo ovcí bez pastýře je stádem takovým množstvím jednotlivých zatoulanců a samotných skupinek kámošů. Není to stádo, o kterém Bible mluví. Tento obraz sám o sobě může být problematický. V podstatě každý ten obraz sám o sobě může být problematický. Proto jich je tolik, proto nám každý povídá určitou stránku věci. A když se jeden příliš zdůrazní, jakože mám pocit, že zrovna tento byl v církvi velmi dlouho velmi zdůrazněn, že takto to je církev, to je ten Boží ovčinec především, ostatní obrazy některé ustupují do pozadí. A tak ve chvíli, kdy ten jeden
příliš jako vyleze do popředí, tak se stává určitou karikaturou. Konkrétně karikaturou toho, že v tomto obrazu, pokud je to především ten obraz, podle kterého žijeme, tak kazatel a starší sboru získávají jakousi zvláštní, nepřirozenou, nepřiměřenou vzdálenost od ovci. Jako by tam bylo řečeno, to je úplně jiný druh zvířecí. Jedna je ovce a druhý je člověk. To je přece úplně totálně jiného. Takový rozpor mezi tím, kdo je starší sboru a kdo je ovce sboru. A potom to vede k tomu, že ti, kteří tedy mají zodpovědnost, jsou ti pastýři, tak přibírají přílišnou zodpovědnost. Ty ovce přece nejsou vůbec samostatné. Vůbec samostatné. Všechno, co se s nimi děje, tak musím řídit a ovládat já. Tento obraz, pokud tedy zůstane sám o sobě a není ovlivněn ostatními obrazy, tak se stává určitou karikaturou. Nemůžeme ho domyslet do důsledku. Musíme se podívat na kontext, ve kterých tento obraz bývá použit. A bývá použit především v jednom kontextu, a to je, že slouží k tomu, aby motivoval starší sboru a kazatele k lásky plné péči o druhé lidi. Ne, aby vyvolával rozdíly, jsme lepší, horší, ale aby vyvolával potřebu péče ze strany těch, kteří vedou o druhé lidi. To je ta lidská stránka. Ta lidská stránka má někdy touhu, má někdy takovou tendenci z toho dělat určitou karikaturu. Děláme si z toho karikaturu. Bůh v tomto obrazu na druhou stranu ukazuje pastýřům na vzácnost svých oveček. To bylo i to v tom textu. Dávejte pozor na sebe. Tím začíná, když mluví těm pastýřům. Dávejte pozor na sebe i na celé stádo, ve kterém si vás Duch Svatý ustanovil za strážce, abyste byli pastýři Boží církve, kterou si Bůh získal krví vlastního syna. Pastýřovi je řečeno, dávej si pozor nejdřív na sebe, potom je mu řečeno, Duch Svatý tě ustanovil, ne, nikdo jiný, on tě ustanovil k nějakému úkolu, k nějaké roli, což nemá nic dočinění s tím, že si nějak jako bytostně jiný. A teprve, když potom toto řekne, že si máš dávat nejdřív ty pozor, že tě Duch Svatý ti dal nějakou roli, nějaký úkol, a teprve potom řekne, jsi pastýř. Potom použije tento obraz. Až ve chvíli, kdy tomu pastýři je naprosto jasné, co to nesmí být. Máme tady starší zboru. Máme tady dva, tři. Poprosím starší, postaňte, postavte se. Bude nám končit tady. Tak, děkuji. Tak to jsou starší zboru. Někteří, další tady ne. Myslím starší ze staršostvo. Tak, staršost. Tak. Budeme mít volbu staršostva za měsíc. Teďka finišuje příprava nové kandidátky. My jako starší chceme vidět vás ostatní jako asi následujícím způsobem podle tohoto textu, vycházím z něj. Vidíme vás jako ty, které jsme dostali do společenství, protože jste byli pro Pána Boha tak důležití a vzácní, že vás získal krví svého syna. To je vaše obrovská hodnota. Pro Pána Ježíše jste neskutečně vzácní, takže za vás dal svého jediného syna. To je to, co ten text říká, jste neskutečně vzácní. A proto vás dává někomu, komu říká človíčku, ty si dávej pozor nejdřív sám na sebe. A potom přijmi úkol, který máš a můžeš si to připodobnit k pastýři. Ale nesmíš se s touto mocí ty starší bratře, já, kazateli, příliš sladit. Protože pro mě si taky jenom ovečka. Vzpomeň si na žalm. Hospodin je můj pastýř, nebudu mít nedostatek. Žalm, který zpívá pastýř. Tento obraz tedy může být zneužit. Zneužit ve chvíli, kdy se starší nebo kazatel dostává do role, která je úplně jiná. Jako by to byl někdo úplně jiný než všichni ostatní. Ne, je to jenom jeden obraz, který má za úkol motivovat starší ve sboru k tomu, aby plnili roli, kterou mají, a to je role pečující a cítící a obstarávající a hlídající. Především sebe a potom druhé.
Poslední obraz, který tu máme, je církev jako rodina. Církev jako rodina. 1. Timoteovi, 5. kapitola. Proti staršímu člověku nevystupuj tvrdě, nýbrž domlouvej mu jako otci, mladším jako bratrům, starším ženám jako matkám, mladším jako sestrám, vždy s čistou myslí. A všude v Novém zákoně se o lidech navzájem v církvi mluví jako o bratřích a sestrách. Já jsem konkrétně vybral jeden text, protože který mluví o konfliktech v církvi. Že i když jsme si možná v něčem nebratrští, když máme nějaký konflikt, je tam potřeba nějakého káznění, nějakého upozornění, je tam nějaký střet, tak je to připodobněno k rodině. Řešte to tak, jak to řešíte doma. Tak, jak by se to mělo řešit doma. Co v sobě obsahuje tento obraz, že církev je jako rodina? Jednak, že lidi v církvi si nevyberu. Já jsem si vás nevybral, přátelé. Tak jako jsem si nevybral své milé sestry, jako moje rodné sestry, tak jsem si je nevybral, nevybral jsem si ani své rodiče, ani vás jsem si nevybral. Nejsme všichni kamarádi se stejnými zájmy, nejsme všichni jedna generace, která by byla vychována ve stejném myšlení. Já bych si vás nevybral, i když vás mám rád, ale dostal jsem vás od Pána Boha. Ne, teďka nemluvím jenom z pozice kazatele, mluvím z pozice člena sboru. Já jsem si vás nevybral, ale Pán Bůh mi vás dal do života, protože mě chce skrz vás něco naučit. To je obraz rodiny. Obraz rodiny vyjadřuje stabilitu, kterou dnešní církev a i dnešní rodiny někdy postrádají. Rodina není něco na 5 let, na 10 let, tak teďka budu chodit tady, protože tady je to teďka fajn, tady mám kámoše, a pak se budu chodit někam jinam, nám to bude fajn, tam budu mít kámoše. To není rodina. Obraz rodiny je něco, co je tak pevně spjatého z definice, že to nejde rozdělit. A nerozděluje se. A i když žiju se svými sestrami, každý někde je úplně jinde, tak si voláme, telefonujeme, občas jsme v kontaktu. Kdybych to nedělal, kdybych se jim rok neozval, tak je to nějak divné, ne? Kdybychom se rok neviděli. Jaké zvláštní. Rodina už asi není úplně rodina. A možná jsme někdy v církvi trošku pozapomněli na to, že rodina není jenom to, že jsme tady a teď spolu, ale že jsme nějak byli dáni dohromady a i ti, co tady dneska nejsou, protože mají různé krize, problémy, možná mají pocit, že se o ně nikdo nezajímá, možná chodí dávno někam jinam, tak jsme podlehli dojmu, že nejsou součástí rodiny a vlastně to je normální, to je v pohodě. Byl to bratr, teď už to není bratr, teď mám jiného bratra. Chápu, že to tak je, přirozeně se to tak děje, pozorujeme to, prožíváme to. Ovšem si ptám, jestli jsme nepodlehli pokušení se nezajímat, nezápasit o to, abychom se učili spolužít jako rodina. A nebyli jenom s těmi, s kým je mám dobře. Co mě spojuje s mými sestrami? Proč jim volám? Občas teda. Nebo oni občas ne. Nebo proč se občas vidíme? Co mě s nima spojuje, když bydlí v Brně? Společné zážitky. Prostě jsme jedna rodina. Nějak patříme k sobě. Nějak máme nějakou společnou identitu. I když nejsme všichni Staňkovi. Lidská stránka je, že se snažíme my jako církev tvořit rodinu. Boží stránka je, že nám dává společnou identitu a společnou jednotu. Že to, co má být silnější pouto, dokonce než je pouto rodinné, je pouto toho, že nás spojil Pán Bůh. Bez něj jsme jenom parta kámošů, můžeme vypadat jako církev, můžeme být organizací církve, ale jsme jenom parta kámošů, kteří jsou rádi, že jsou spolu. Teprve ve chvíli, kdy to nejde, kdy je to problematické, kdy na sebe narážíme, tak teprve v tu chvíli se učíme být církev jako rodina, kterou drží pohromadě ještě něco jiného, než jenom to, že si spolu rozumí. Mohli bychom mluvit dál, ale je to takový rozstřel. Spoustu těch věcí jsem tedy rozpovídal, rozaplikoval, dostaneme se k ním v jednotlivých kázáních.
Všimli jsme si, že každý ten obraz v sobě obsahuje lidský úkol, nějakou naši práci. Hele, můžeš dělat toto. Zároveň je v každém z nich Boží milost, to, na co spoléháme. Jsme jeho, jeho tělo, jeho dům, jeho stádo, jeho rodina. On působí, on definuje, pracuje v nás, buduje ve svém duchu a všechno to dělá ke své slávě a k naší svatosti a občas i k naší radosti. Včera o tom mluvil krásně Marek Macák na setkání. Obraz těla nás učí emocionální vyladěnosti, mimo jiné, a vede nás k radostné víře, že Ježíš je s námi takto vyladěn, spojen. Obraz domu nám ukazuje nutnost vnější struktury, organizace a slupky, která je živá a která je naladěna na Boží milost, která v ní tepe životem duchovním. Obraz stáda nám ukazuje na povinnosti dobrého pečujícího vedení a zároveň nás vede k radostnému přijetí hodnoty, kterou máme v tom, že prostě jsme Boží ovečky, které on zachránil.